Já vás zdravím u upršené soboty. Dnes je Halloween. Ne, že by se u nás v Česku nějak slavil, a nebo že bychom ho nějak my slavili, ale tak přece jenom, když jsme doma a máme čas, tak jsem si říkala, že večer si uděláme nějakou halloweenskou promítačku a uděláme si domácí pizzu, protože mám ještě udělaný těsta v mrazáku, takže jsem už vytáhla. Večer si uděláme pizzu, promítačku, pohodičku, možná nějaký vínečko nebo něco takového. No a já jsem teď pekla, nebo teďka peču v troubě, ne banana bread, ale pumpkin bread, takže dýňový chlebíček. Jsem zvědavá, jak bude chutnat, dělám ho úplně poprvé. Vonělo krásně už to těsto, takže si myslím, že bude moc, moc dobrý. A dám si ho na svačinku a možná si ho dám ještě zítra na snídani. A můžete vidět, že mám tady to tričko, to tady vidíte snad po každé a říkáte si, že asi nemám jiný triko, ale toto je prostě moje domácí tričko a je pohodlný a je volný a já prostě ho mám ráda nosit na doma. Každopádně jsme furt doma a budeme doma nejméně do 20. listopadu. A dneska je teda 31. října. No, já jsem se rozhodla, že si dám takovou výzvu, že budu cvičit 8-týdenní program podle Sarah's Day, podle její e-book, a tu e-book mám už dlouho, mám ji vlastně od těch ohňů, co byly v Austrálii, tak jsem si ji kupovala. A to bylo někdy na podzim, myslím minulý rok, nebo tak nějak. Každopádně jsem si tady překreslila tu tabulku, nebo prostě ten rozvrh, jak to má vypadat, to cvičení. Knížka vypadá takto. Hned vám ukážu. Tady mám zrovna ten dnešek. Ta knížka vypadá takhle. Když tak vám hodím link dolů a můžete si koupit taky tu knížku, jestli vás zaujme, nebo jestli se vám bude líbit. No, je to teda na 8 týdnů. Já teprve jedu první týden, už mám za sebou 3 cvičení, dneska mě čeká 4. cvičení, což je Active Day. Jsou tam nějaký sprinty a nějaký kardiový cvičení. Takže to jsem vám tady jenom chtěla říct a vrhneme se do vlogu. Tak, chlebík je hotový, dívej, tak je krásný, myslím si, že bude moc dobrý a vypadá, že bude aj krásně měkoučkej, takže na ten se těším. Takže já se teď půjdu zacvičit a potom půjdeme s Deniskem na procházku. Takže venku se udělalo strašně škaredě a my jsme docela dost zmokli, takže velká procházka se nám nepodařila. Super. No a já mám sice odcvičeno, ale tady ten typ cvičení byl jenom taková rychlovka, bylo to asi na necelých 10 minut, takže už to mám odcvičený a no, mám za dnešek teprve 249 spálených kalorií a už jsou 3 hodiny, ale prostě když venku tak škaredě a nikam se pomalu nemůže jít, tak prostě bohužel, a aspoň trošku jsem si zacvičila, ještě bych mohla jít třeba na kolo, ale nevím, jestli se mi dneska úplně chce a no, prostě nevím. Vždycky jsem to dohnala těma procházkama, že jsme měli jako fakt hodně nachozeno, ale teďka se prostě nedá chodit, takže to je na prd. No a si za chvíli dám kafe, mám mokrý vlasy. Teďka si docela zase užívám vikingové seriál, takže na tom teďka se ujištím. Takže si asi pustím další díl a no, dovčela teďka s mámkou ještě na hrobeček babičkám, takže jsem teďka sama doma, takže si asi něco pustím a potom večer si uděláme nějakou tu filmovou noc nebo filmový večer. Přemýšlím, že si pustíme možná všechny 3 díly Očisty, ale uvidíme, no, co vymyslíme. Ale bude pizza night. Já právě ochutnávám ten dýňový chlebíček, neboli pumpkin loaf. A voní, normálně voní, jak jsou ty sušenky, biskov nebo lotusky u nás, tak takhle to voní a tak to i chutná. Jako samozřejmě to není tak sladký, jak klasický lotusky sušenky, ale normálně to chutná. Ta příchuť je jak lotusky. A ten křupavý kraj. Mňam, mňam, mňam. Já si myslím, že tu karamelovou příchuť, co tam cítím právě, dělá ten kokosový cukr, který je naprosto výborný a má takovou prostě karamelovou chuť. Takže je to fakt bomba a je to zase z aplikace Deliciously Ella.
A proč mě to namotivovalo si to upíct? Protože mám už stáhle konečně nový iOS v telefonu. A mám tam vlastně widget toho, té aplikace Deliciously Ella. A jestli si to zaostří, tak mě to tady rovnou nabízelo, ať se to dneska upeču. Takže dobrá inspirace. Takže, kafíčko, pumpkin loaf a Netflix. Jdu si pustit prostě něco sezónního. Jestli je tam něco halloweenského třeba, to bych si tak pustila. Ale nevím, budu muset něco najít. Jo, uběhl skoro týden od posledního záběru, co jsem tady natočila. A nevím, co se stalo, ale prostě na mě přišla nějaká špatná nálada. A neměla jsem vůbec motivaci, co doma dělat, a byla jsem taková prostě otrávená. Takže jsem to na vás tady nechtěla přenášet a prostě nějak jsem neměla náladu na natáčení, protože jsme doma, je prostě nuda, bylo škaredě, ale teďka už poslední 2-3 dny bylo hezky, tak jsme chodili aspoň hodně ven. Jediné, co teda dodržuji, je cvičení. To se fakt snažím dodržovat ten program a zatím teda ho držím. Dneska jsem si řekla, že už si musím dát život do pořádku a i když nechodím do práce, tak prostě nechci být doma znuděná a nevědět, do čeho píchnout, prostě už mě to nebaví. Takže dneska tady musím pořádně uklidit, protože za chvilku vám ukážu, jak je tady borčus. No a potom bych si chtěla tak nějak naplánovat, co budu dělat. Prostě udělat si nějaký to-do list, abych prostě se furt nenudila. Takže třeba natočit nějaký video, taky natočit video na firemní Instagram. Prostě pustit se do tady těch jako věcí, třeba co napít, nebo udělat si takový přehled a naplánovat si, co budu vařit na obědy, protože hrozně často se teď stává, že prostě 12 hodin a já nevím, co udělám na oběd, takže to bych si prostě všechno chtěla naplánovat. Zároveň doobjednat nějaký vánoční balíčky, co máme do práce pro klienty, takže musím už prostě si nějak uspořádat život. No Denoškovi jde vidět, že už je taky pěkně spruzený. No, ale jako ukážu vám ten borčus tady, jo? Takže toto všechno já musím uklidit. Tady je oblečení, tady se mi včera večer vysypali pyžama, protože mám tam na vrchu, na takovém blbým místě. Jo, postel, chce to převlíct už ty peřiny. Tady mám hromadu prádla, který musím poskládat. Stůl je v nehorázném stavu. A možná tak jako kuchyň ještě. Mně zbývá tady uklidit po obědě, ale prostě chápete to, že jsem doma a mám tady takovej bordel. Právě, že mně přijde, že když jste doma, tak je to horší, než když doma nejste na ten nepořádek. Že furt něco vytahujete, furt něco vaříte, furt něco jako prostě děláte, takže je tady fakt bordel. Jdu se do toho pustit. Jakž takž uklizeno, ještě musím převlít ty peřiny, to je jediné, co mi zbývá. No a já tady mám ten svůj týdenní kalendář, kam jsem vlastně při prvním lockdownu si takhle plánovala to jídlo, co budu vařit přes týden. Je to právě aj super, abyste si zkontrolovali potraviny, které vám chybí a nezjistili třeba potom v ten den, kdy to chcete vařit, že vám něco chybí a musíte letět do obchodu a tak, to úplně nesnáším. Já si teďka teda naplánuju ten další týden a ještě tento víkend, protože dneska je pátek. A mám tady teda svoje kuchařky, které nejvíc používám, což jsou Global Vegan a Elza Wholesome Life od Elzy. Pak tady mám ještě
Tam sice není zase tak moc receptů, ale třeba tam načerpám nějakou inspiraci. Tady tu od Zoe Sack. A potom mám ještě lahodně s Elou, ale zároveň k tomu budu ještě čerpat inspiraci z telefonu, protože tam mám ty aplikace, které už jsem vám psala u minulého videa. Jdu na to a navymýšlím nějaké recepty prostě. Něco sladkého a chtěla bych nám udělat nějaký desert a mám chuť na takový cookie dough řezí s čokoládou nahoře, celý tou čokoládou, takže to teďka udělám. Já mám ten recept napsaný tady v poznámkách, protože už jsem ho jednou dělala a bylo to z nějaké stránky receptové, ale už to nepamatuju, našla jsem to přes Instagram. Takže tenhle si teďka udělám, ono je to vcelku rychlej recept, takže jdu na to. Je to hrozná rychlovka, takže je tam hrnek mandlové mouky, já používám z Actinu, akorát mám teda nasypanou tady a v té své dóze. Tady tohle je prostě one cup, takže 250 ml ta odměrka, takže to máme tak. Čtvrt hrnku kokosové mouky, půl lžičky soli, půl hrnku, tady mám půl, javorového syrupu, takže lžička vanilkového extraktu, nebo jestli máte mletou vanilku, tak to je na to úplně nejlepší. Ale u nás se těžko zhání a když už, tak stojí úplnej majlon. Pak tady máme hrnek arašidového másla, takže jako fakt hodně másla. Většinou tak prostě pracuji s tou konzistencí, aby mi to vyhovovalo. Já tam zkusím zatím dát jak kdyby jenom půlku. Protože minule, když jsem to dělala, tak to bylo moc takový mokrý, takže tam dám tentokrát míň toho arašidového másla. To by tak mohlo stačit, ať se vám to úplně nelepí. Tam možná přidám ještě trošku té kokosové mouky. No, mělo by to mít konzistenci jako takový cookie dough, aby se s tím dalo prostě pracovat, aby to drželo. Vy si samozřejmě můžete dát dovnitř, jak kdyby kousky čokolády do toho korpusu. Ale já si tu čokoládu naliju nahoru a to mi bude stačit a nechci, aby to bylo tak jako hodně kalorický, takže si tu čokoládu poliju jenom navrch, ale minule jsem to dělala i s těma kouskama čokolády, takže dneska to naliju jenom navrch. Zapracuju si to tady do této mísy, ona není moc velká, to je tak akorát, možná to ani nebudu používat, nebo nebudu to vymačkávat do celé té plochy, uvidím, ale dám tam pečící papír, protože to bych z toho asi nikdy v životě nevytáhla. Jak říkám, to možná ani nebude přes celou tu plochu toho pekáčku, uvidíme. Já si to vždycky první dělám tou stěrkou a pak až to dodělávám, dopracovávám rukama. Tam záleží asi, jak moc to chcete mít tlustý, ten korpus, nebo ty tyčinky, nebo čtverečky, nebo co z toho uděláte. Já to dělám tak centimetr a půl. To asi tak už nechám, protože jinak by to bylo moc tenký. Teď si akorát roztopím hořkou čokoládu, nebo spíš já používám tady tuhle iChoc Vegan. 100 gramů hořké čokolády s 2 lžícema kokosového oleje. Zase kokosový olej, mám tady ten obří z Actinu, protože mi se fakt vyplatí mít velký kokosový olej, protože já používám fakt denně. Oni zase uvádí 100 gramů čokolády. A tady můžete vidět, že já fakt každý recept, a i ten, co si nandu, si přetvářím podle sebe, jak mi to vyhovuje. A nebo když udělám několikrát za sebou, tak vím, jaká změna mi tam vyhovuje a dělám to trošku jinak. A fakt si to jako přizpůsobuju
jak surovinama, tak třeba tím množstvím. Takže já dám tak, tak 70 gramů čokolády a dám tam asi jenom tak jednu velkou lžíci, takovou tu heap, jak si říká, vrchovatou lžíci kokosového oleje. Tady můžete vidět, nebo nevím, jestli to jde vidět, ale klidně jsem mohla dát třeba i 50 gramů čokolády, protože mně přijde, že je tam teďka zbytečně moc a bude to přetíkat. Takže já opatrně to rozetřu do všech koutků. Tady můžete vidět, že té čokolády je tam zbytečně moc i tak. Klidně by mohlo být i 40-50 gramů. To by tak jako vyhovovalo. Teď to dám teda do ledničky a až to trošku stuhne, tak si můžu dát ke kafíčku. Já jsem jenom rychle teďka ještě skočila do Alberta, protože jsem potřebovala nějaký věci a dneska večer přijde moje kamarádka na víno, takže kamarádka Wendy, tu už tady asi viděli. No a dám si vínečko a chtěla jsem udělat guacamole a nachos, takže jsem šla koupit ty nachosky. No a teďka mě teda čeká páteční cvičení ze Sara's Day programu Sweat It to Shred It. No a dneska mě čeká takový spíš víc kardio, takže se jdu do toho pustit, ať to mám za sebou. Takže já mám odmakáno. zaostří se. Byla to docela makačka. Teď se jdu osprchovat a pak jdu dělat guacamole. Krásné sobotní odpoledne, my jsme akorát na procházce. Klasicky v sobotu jdeme najít nějaký okýnko a dovče vypadá vždycky stejně v tu sobotu. Černou bundu a šiltovku. Celé černé. A jdeme se projít, jdeme tady udělat nějaký takový okruh, protože jsme chtěli někam do lesa, ale moc nevíme jako kam, takže jsme se zase vydali takovou jako naši okružní jízdu po Olomouci. Takže nevíme kam, ale spíš náš pes by to nezvládl. Ale zvládl by to. Takže bez tak si dáme někde v okýnku kafíčko a uděláme si takovou, já si udám. A uděláme si nějakou takovou prostě sobotní procházku. No a pak máme co v plánu, nemáme nic naplánovaného. Fajlič říká, že máme chodit s ním, akorát, že náš pes to nezvládne. Ale on to zvládne, vy si furt myslíte, že to nezvládne. Ale Fajlič a i to, ten nejchrápe pod čirákem. No tak to bych já nezvládla. Máme tady maminu a dělá nám aperol. Nevidím. Co to bylo? Jak se ti to hodí, prostě. Tak. Já myslím, že na tím není co spát. Prostě to tam nějak. Teď záleží, jestli to chceš ještě jako, aby to bylo víc tak do vrchu, nebo... Jestli to má víc píchat, jak narovno. No, super, tak. Teď už to se mnou dělala. Jo, když jsi na chatě, že jsme to dělali. Kde jsi to nasbírala na chatě? Jo. Jsme byli s tatou právě a říkám, pojď, oni stojíme trošku něco na chatě, já si nasbírala větvičky. Včera bylo hezky, včera jsme byli na 5-kilometrové procházce. To je nám hněna. Tam, Benošek to bude atlet. Bude vysportovaný.